Takže ahojky lidi, já jsem Tomík a tímto bych vás chtěl přivítat u mého vůbec prvního videa a myslím, že dneska na úvod bychom si mohli dát hru jménem Robbery Bob. Je to taková hra celkem nadlouho, vůbec ji neznám, doporučil mi ji jeden kámoš a jde vlastně o to, že jsme nějaký zloděj, kterýho si vždycky najmou nějaký lidi a my pro ně budeme muset krást různé věci, aby jsme se dostali od nich ze zajetí. A jsou tam právě různé levely, kde jsou poldové, kamery a všechno. A psy samozřejmě. Tak myslím, že bychom už se na to mohli vrhnout. Aha. Jo, tak už jsme v té žaláři už asi 10 dní. Aha, někdo nám podal nějakou věc, kterou se... Už jsme venku teda, teď jsme si všimli nějaký hadice a to vede k nějakým... Aha, tak jo. Asi pro něj budeme muset začít pracovat, co je strašný. Tak on nám pomohl z věznice a my pro něj teď musíme pracovat. Dobře. Jo, takže takhle se chodí, takhle se sprintuje. Tady máme peníze, myslím. Tady se to stopuje, tady je boost a tady máme inventář. Co jsme to získali? Nevím, vůbec jsem to nestihl. No jo, a samozřejmě první level na 3 to by dal i pleb, samozřejmě, jo, to. To je prostě... OK, aha. Tady si upgradeujeme různý skilly, tady ability. Máme... Jo, tady máme staminu, grab ability, speed a stealth. A pak tady máme... Jo, jasně, to jsou různé takové věci. Třeba nějaká rotten donut, nebo tady je pak myš, teleport mine, lockpick a outfity, jo, tady jsou outfity, dobře. Tady si můžeme různě kupovat něco. Nějaký oblek, superbot suit, ninja suit, knight's armor, stylish suit, bunny suit, hazmat suit. OK, dobře. A můžeme jít naspátek, ne? Ale první level už máme za sebou, tak jdeme do druhého baráku samozřejmě. Můj zloděj musí vykrást každý barák ve městě. Tak, jsme tady. Jo, jasně. Dobře. Jo, takhle si můžeme zmenšovat a zvětšovat mapu, jo. Prostě vyrazíme ty dveře. Tady doufám, že žádná hlídka není teda. Teď si to i myslím. Tady nepozorovaně. No jo, ukrademe talíře, jasně. Ne, tak aha, plastic fork, dobře. Autíčko ukrademe co? No jo. Škodil. Nějaký box. Tak jsme naspátek. To bylo taky celkem lehký. Druhý level. A jasně, že na 3, jak jinak. Nádhera. 3. Každý to level je těžší a těžší. Ale... Tak, už jsme zase tady. 3. barák. A tady už je nějaká babička. Sakra, tady už hlídá, jo? Ta už tady stráží úplně. Vyčkává na nás. Kámoš mi říká. Tak se, kdybychom se tam problížili, tak by se nás neměla všimnout. Vezmeme ty karty, nevezmeme ty karty? Jo, vezmeme ty karty.
Nice, pohoda. TV remote. Zavřeli jsme za sebou, nemá žádnou stopu, že jsme tady byli. Naše milá babička půjde tudy. Nevšimne si. Sakra, už nás všimla. Rychle pryč, kámo. Utíkej. Jo, stihli jsme to. Jo, ale já bych to chtěl jako na 3, nebudu... No, tak já... To je na 2 nebo na 3? Jenom na 2, já to chci na 3. Tak. Jsme zase tady. Tady ukradneme Ball of Yarn. Si jako nevšímá těch dveří? Nebo co, že jako... Že byly otevřený? Ježiši, ona si nás všimla. Ne, nevšimla, ale... to jsem. Schoj se. To nejsem, babičko. Babi, já nic. Já parkourista. Já zlodějista. Ty jsi nic neviděla, babi. Jo. Už jde. Má nějakou baterku nebo co? Jak se mě mohla všimnout? Dobře, jdeme na další level radši. Já to dodělám mimo natáčení. Jak se mě mohla sakra všimnout? Ještě pořád ta hudba. 4. level zase těžší. Rohoška, welcome. Vítejte. Jasně, probouráme to, proč ne? Tady je záchod, tady je umyvadlo. Tady je babička. Babi tady stojí, čeká, nevím na co. Jo, jako no, tak my už teď... Já nechci utíkat. Teď pozor. Ježíš, ona se mě... Ne, ona mě viděla. Já jsem jí otevřel... Ach jo, sakra. Zavřeme dveře po sobě, aby jsme nebyli hulváti. To ještě není všechno, ale... Tady je zeď, doufám. Jo, byla tady zeď. Jdeme jí ovladač. A jo, a už jsme venku. Nazdar, vzal jsem ti všechno. Nikdo si mě nevšim. Čas mám skvělej. A všechno jsem vylutil. Perfekto. Tak, jdeme na 5. level. Jo, už tě vidím, máváš mi, ano, dobrý. Potřebuji, aby si zase vykradl tenhle dům. Varmeši. A už jsme zase tady. Jo, trofej. Trofej, ty chci získat trofej. No jo. Panenka si všímá sporáků,
Ten pán tady kouká na nějakou poličku nebo co. Sprite. Já nechci sprintovat do toho. Ale podle mě jsem to ještě nebyl. Ne, nevylutil jsem to tady všechno. Tady je ještě něco, no. Nechci sprintovat. Si mě pak všimnou. Půjdeme pěkně po koberci. Ukradneme jim tady ještě, co to je? Obrázek. Už jsem jim zase utek, no, nikdo si mě nevšiml. Časy eňo ňuňo. A vylutil jsem zase všechno. No a já myslím, že pro tenhle díl by to mohlo být všechno. No. Ještě bychom se tady mohli zlepšit nějakou... Ne, nahoru. Nějakou tu abilitku. Já bych dal větší staminu, aby jsme byli... aby jsme měli... aby jsme mohli díl běhat. Tak bych dal speed rozhodně. Znova speed a... pak vylepšíme ještě tohle a tohle. No a já myslím, že pro tenhle díl by to mohlo být všechno. Doufám, že se vám video líbilo. Můžete tam hodit ten komentář, sem tam i ten like. A já se na vás budu těšit u příštího videa, tak zatím ahoj.